Ahoj, už nějaký čas mám na hraní blikačky, nové blikačky Knock, nebo ta není jest tak nová, to je Kober. Jedna ze třech velikostí, já se dlouhej, střední, potom krátkej, specialitou je to, že to má úhel 330 stupňů a potom druhou, menší, tohle je zase Knock z klasický řady Blinder, nebo Blinder, řada Black, novinka, která je takhle čtvrcová a umí různý vzory. To si ještě ukážeme. Přemýšlel jsem, jak vám to nějak ukázat líp. A říkal jsem si, že dlouho nenatočil žádný video, tak bychom mohli zkusit projednout takhle naživo, co to přebíst, jak to funguje. Takže Blinder Black, středně velká plikačka. Něco snad tam vidíte. Na gumičku s takovou šikovnou přeskou, kterou se to snadno zacvakne. Tato blikačka má různý vzory, prodává se v různých variantách. Tohle je zrovna s křížem. No to na tom nebude úplně vidět, ale trošku jo. Pak jsou různé šachovnice, čtverečky, obloučky a nebo lebka. Jedna z výhod této blikačky, snadná instalace. Přicvaknu, zacvaknu, držím, nemusím to tam někde štelovat složitě, tahat gumičku a takové věci. Ještě to sundám, je tady takový očko, bude to vidět na fotkách, taková páčka. Cvaknu. Co se mi na tom úplně nelíbí, neúplně líbí, tak je to strašně utopený tadyhle tlačítko na zapínání. Tady prostě mě se tam špatně sahá z různých poloh, i když jsem na kole, i když to dělám. Když je to sundalý, tak se to vládá celkem dobře, i když taky úplně až tak už skvěle. Na kole se to prostě špatně nahmatává. Co se týká režimu svícení, různé varianty. Krátký záblesky, takhle svítí celý ten panel. Teď mi tam svítí kříž, problikává, silný záblesky, tohle je jako jej diskomod, kdy se tam ten kříž točí do kolečka, pak je varianta, kdy to pomalu zrychluje, až to rozsvítí celý, pomalu takový dýchací a jsme se zpátky. Celkem klasika u Knocku. Pogumovaný silikonový tělo, vodovzdorný, vodotěsný, hodíte to do sklenice, nemělo by se nic stát, na kole by to mohlo být absolutně bezpečný. Nabíjení, krásně jednoduchý, tady je prostě integrovaný USB nabíjecí konektor, teď je vidět. Nasadím, strčím do zásuvky, nabíjí se. Je tady jaký malý světýlko, není to úplně super vidět, když to dáte do zásuvky, ale vidět to je. Druhá varianta, druhá blikačka od Knocku, model Kober, novinka minulýho roku, předminulýho, už vlastně 2019. Jak jsem říkal, tady je specialitou to, že to svítí pod úhlem 330 stupňů na všechny strany. Tohle je můj nejoblíbenější režim, kdy to dělá nějakého světelného hada, je to asi dobře vidět. Specialitka zase. Tady to je konstrukce trošku jiná. Tadyhle je samostatný držáček na rám a blikačka se na to nasouvá. Takže když člověk chce, tak si může tu základnu nechat na kole, sundávat jenom světlo a dávat to do nabíječky. Vzít základnu, nacvaknout jednoduše gumičku, tím se dobře dostanete, vezmete samotnou blikačku, cvak tam s ní. A nebo se vytáhnete, blikačku berete domů, tadyhle je zase konektor za ostři pro USB nabíjení, tohle vám zůstane na kole, dostanete to vždycky do stejného místa, kde to bylo předtím. Ten pohyb není úplně tak jako super intuitivní, ale dá se to naučit. Co se mi tady líbí, je sice malilinkatý, ale krásně přístupný. Tlačítko pro zapínání,
Aha, jde si můžu ukázat ty různý režimy. Hát, teď to tak jako bliká do stran. Malý rychlý záblesky. Kontinuální svícení, menší intenzita, větší. Probleskuje. Zážehy, mi to vypálí oči a zase můj oblíbený světelný hub, který používám asi nejčastěji. Nebo takový blinker mod. Docela sranda, zajímavý, pěkný efekty to dělá. Blikačce Kober, tu taky můžeme nabíjet jednoduše přímým připojením do USB nabíječky, celák je tam, nebo je v balení takovýhle u Knogu celkem standardní prodlužovací USB kabílek, když se vám to nechce, nebo když nemáte prostor, nebo co chcete připojit třeba do počítače, a nebo prostě to někam umístíte, aby to tam vyselo, někdy se to hodí. Tadyhle ještě druhý držáček na rám, víc pogumovaný na menší průměry, sedlovek a tak podobně, asi to líp bude vidět někde na fotkách. Poslední doplnění, Knog Kober, tahle ta střední varianta mid, stojí okolo 1500 korun. Ještě jsem tady koukal na krabičce, tak samozřejmě řekli jsme vodotěsnost, tady 100% waterproof, USB nabíjení pro denní i noční provoz. Jedna ze specialit je programovatelný módy. Měl by tam být aplikace od Knogu, můžete si naprogramovat, jak to má svítit, jak to nemá svítit. Tak jo, to je takový stručný, rychlý info o těchto oblikačkách. Kober 330, střední varianta mid, blinder, takhle máme otočený, blinder black. Ještě se koupne to svítí, ať si trošku vypálíte oči. Doporučuji nekoukat přímo, protože opravdu to svítí jako pekelně. A teď jsem zase svítil oči. OK, zase příště do nějakého dalšího videa. Čau.